zima se zdá vždycky tak nekonečná, ale konečně začíná být hezky. Nejdu na sluníčko, protože bych pak mžourala očima. A když se otočím ke sluníčku zády, tak ten obraz je špatný. Ale přijeli jsme, zahrádka vypadá pořád dobře, tak jak jsme ji opustili. V pátek máme pondělí, v pátek jdeme dceři na maturák a Merty skýtá jeden opar za druhým, co tam dělá. To nechci, tak doufám, že do pátku budu vypadat nějak líp, protože bych si chtěla vzít asi červenou rtěnku. Uvidíme. Zahrádka vypadá dobře. No, a co mě čeká? Mě čeká zase škrábat dveře. Je to nekonečný, ještě bych potřebovala tak 14 dní každodenní práce, aby všechny ty dveře byly hotové. No, zhruba opálený, potom se to musí všechno vybrousit a pak až natřít. Ale vrhnu se na to, ať je to hotový, ať už nad tím nemusíme přemýšlet. Do toho děláme okna. No, Veno už půjde teďko dělat asi elektřinu, protože potřebujeme přivíct kabel do pergoly, aby jsme potom už tam mohli mít elektřinu. Je to hodně, ale zapikali jsme se teďko vlastně na den a půl takhle tou zahrádkou, ale stálo to za to. Hele, za ty prachy, za to, že to je zadarmo. Krásný. Není nad to, když je to zadarmo. Ono to na tom videu nevypadá ani tak dobře, jak ve skutečnosti. Ale je to fakt pěkný. Tady by jsem potřebovala... Tohle jsme původně dělali jako na vrata, jenže jsme zjistili, že to je dost těžký. Takže to tady bude jenom tak asi někde jako dekorativní prvek, takový plůtek. Možná by jsem do toho mohla zaplítat tu růži, ale to se mi moc nechce. Potřebuji udělat nějakou konstrukci na tu růži. Tady tak na dveře. No ale jinak... jinak to bude dobré. Pak až se opraví ještě ten plot. Pěkné, pěkné to bude. Dnes to má díra skrz byla, viď? Myslím, že jo. Co jdeš dělat, táto? Petrku. Elektřinu, teď jsem to říkala, že budeš dělat elektřinu. Aha. Tak prostě ptáš? Ne, elektrikář. Ne, elektrikář bude dělat elektřinu. Polož kabel. No. Jedna potřebuje tady odsud. Až do baráku. Natáhnout kabel. Budeš s tím potřebovat nějak pomoct? Nevím, já tam si udělám asi lešení, ale si tam lešení a dělám. Tam se natáhnout, ale kudy. Žebřík. Žebřík. Já jsem vzal ty schýny takhle a zkusím tam vyjíst, jestli mi to udrží. OK. Ještě tak spadnu, to není nějaká vejška. Já jdu pracovat. Koupili jsme si sepičky. Jdeme krmit. Myslíš, že tam něco uvidíme? A koupili jsme si novou plachtu na auto. Jo, ještě máme novou plachtu na autě. Tak. Počkej. Ne, tohle není reklama. Je to reklama, ale není placená. Dobře. Tak. Pojď. Aj, ta krajita. Musíš mě rozsvítit. Jestli něco uvidí. Slyšíte je, holky? O, počkej. Tak pojď sem, jestli byste ne. Ahoj, Pipiny. Zádu, ahoj. Ahoj, Pipi. No, tak jedno, krát. Nás čeká pak odvíz do sběru. Tady hromadíme všechno, co půjde na vyhození. Venda tady trochu sumíruje ty palety k sobě, aby tady bylo víc místa. Hezký palety, ale... Jsou hezký, no. Co s nima? Ne, nepotřebujeme. Krásný jsou, ale... Já
vám teďko ukážu, který dveře jsme už udělali. Mám z toho radost dneska. Venda má takovou nejtěžší úlohu tady, protože... Venouši, pozdrav! Venouš má nejtěžší úlohu, protože dělá všechno a nic. A to je za mě osobně úplně nejhorší povinnost, protože jde teďko roztopit v pergole, aby jsme tam měli trochu teplo. Sluníčko začíná svítit, trošičku i hřát, ale přece jenom není to úplně to, co bychom potřebovali. Takže jde zatopit, potom třeba se hrabe na půdě nebo v tom zadním pokojíčku, já vám to ukážu, ale hodím vám do toho asi jenom hudbu. I vám ukážu dveře, které jsme udělali, ale asi to jenom projdu, protože zase chábr nám tam brousí okna, takže... A má puštěný rádio, což do videa puštěný rádio není dobrý. Takže proto jsem si vzala takhle úvodní slovo tady. A ty dveře jsou nekonečný. Pane bože, tady je takových dveří neskutečný. A ještě spousta je dvou křídlejch, takže masakr. Ale už je docela dost patery díly už... jsou voškrábaný, všechny futra jsou voškrábaný, kromě teda zadního pokoje půdy a sklepa, protože to se jako zavře a to se udělá až jako časem. Takže na to úplně jako nekvaltujem, ale tohle chceme mít připravený, chceme prostě toho mít co nejvíc připravenýho, než se bude moc betonovat, protože až se bude betonovat, tak prostě všichni pojedeme na 300%, aby jsme dělali podlahy. Doufám, že letos vylejeme. Hele, u nás člověk nikdy neví, protože my vždycky najednou máme pak takových plánů a pak nám do toho skočí nějaké další povinnosti, že tady člověk nikdy neví, co se bude dít. To, že bychom mohli tady oslavit Vánoce, už trošičku jako jsme z toho sešli, protože potřebujeme ještě dodělat jeden takový malý domeček a máme toho fakt jako hodně, i to, co nevidíte, takže ne všechno točíme, co děláme a je to fakt masakr. Tak a já jdu ukázat ty dveře, chtěla jsem říct brýle. Přesně ono, s čím mi Venda pomáhá, jo, takže on prostě opravdu tady, teď mi pomohl sem dát dveře, protože jsou samozřejmě těžký, nebo asi bych je sem donesla. Víte, že zvládnu všechno. Ale proč si s tím zbytečně dřít, že jo, to by, když mám v háji nejspíš kyčle. Takže mi sem pomohlo domíst dveře, tamhle ty jsem dodělala včera, to jsou dveře vlastně tamhle z té kuchyně. Potom tady máme další dveře, to jsou sem na záchod. A tady když dojdem, máme všude dlažbu. Tady máme bílej obklad do koupelny, dlažbu na zem. A tady, no ty jsou jako šílený. A z těchhle mě nejspíš bolela hlava, protože tam byla nějaká šílená barva. A měla jsem knedlík v krku a nebylo to vůbec dobrý. Já vím, že bych si měla vzít respirátor nebo něco, no ale dejchejte v tom. Takže ty už nechci ani vidět, ty se obrousí, doufám, že ta barva bude potom dobrá těch dveří. No a tamhle jsou vlastně kuchyňský dveře, no to je takový rozostřený. Kuchyňský dveře, opálený, tyhle si loznicový, no a tady zbývají vlastně obývákový a ty vzadu v pokoji. No tady máme část ipy složenou, další dlažbu, bazének, který vždycky napouštíme dětem, když jsme tady přes léto, ale už máme pro ně větší, takže dobrý. Část oken hotová, no. A tady vlastně, to je chábr. A tyhle taky čekají vlastně tady, ty ještě potřebuju 100% udělat tamhle, ty jsem oškrábala, to nejde vidět. Ty jsem oškrábala zevnitř aspoň, zvenku jsem nechtěla, když prší, tak ještě aby tam ta barva byla, protože na ty se vrhneme úplně asi, až fakt bude venku teplo. No a tyhle se musí taky udělat. A pak právě zbývají, a pak zbývají tuty, ale ty prostě zatím necháme. Zbývají tyhle velikánský dveře, fakt jsou obří. Tak ty zbývají a potom zbývají tuty do toho pokoje. No, tak ty zbývají. A tady vlastně je strašně bordelu. No, to nezdá, ta hromada je docela vysoká, mám ji tak skoro do pasu. No a tady vzadu Venouš asi dává na stranu věci, které ještě by zachránil, nevím. Ne, to je asi železo. Nevím, nějak to tady třídí. A tady je krásná, krásný cihly jsou tady. Ale fakt jako epesně. Úplně nádherný, jestli budou všude, tak... O tom zapřemýšlíme, protože takhle hezký nebyly ani v té sušárně, takže to jsou fakt hezky. No, okénko, takové šílené. Andíku, prosím tě, už odsud, píchneš se nějaký střep do nožičky. Šup. No, tady mám poškrábána a já jdu makat. Jdu pokračovat.